Tadec, já jsem Dex, já jsem u dalšího let's play ze hry Minecraft a hnedka ze začátku si ukážeme pár takových novinek a pak se pustíme do slibované Iron Golem farmy. Ty novinky, tak začneme teda v Nedru, bo tam tady to vlastně všechno vede, takže tak. Jinak teďka se přesuneme teda do toho Nedru, tam vám ukážu prostě pár věcí, které jsem tam zkoušel a tak dále. První věcí, odstykni se, tak. Je tohle. Vlastně, jak dělám tu zeď, tak já jsem prostě chtěl udělat nepravidelnou, že jo? Nechci, aby to bylo takhle rovný s endu, jo? Jakoby teda s endstoneu. A vlastně ještě mě napadlo, že by jsem to mohl zkombinovat s endstoneem, který bude k dispozici v 1.10. Ano, ještě hodně jakoby lidí se mě ptá, jakoby proč jsem ještě na 1.8.9 a tak dále. A já bych tady chtěl ještě udělat pár věcí, co se týče prostě 1.8, jakoby co tady je za bugy a co se týče v netu, tak jelikož tam mám nedrhub, že jo, tak chtěl bych tam udělat takovou místnost, kde by jsem zabugl ty vidry, a když by jsem je tam jakoby stavěl, že jo, aby jsem vlastně získával lehce ty hlavy. Něco podobného, nebo víceméně to, tu věc, jakoby jsem odkoukal od Underminu, nevím od koho, teďka nevím, ale myslím, že to byl Joe, možná Joe, teďka nevím. Právě jsem se rozhodl, že si ji udělám teda taky a to, myslím, že teďka už jakoby v té 1.10 už je i bug, jakoby, že můžete rozbít ten, jak se to jmenuje, ten takový šedý plbinec, tyjo, bedrock podloží, tak ono už se to prej dá rozbít, ale zase, co jsem se koukal, prostě ten bedrock rozbít je hrozně složitý, je na to hrozně složitý systém. A já, jelikož jsem ještě v 1.8.9 a nemám načtený ty další věci, tak se nemusím bát prostě a rozbiju se to tam. Takže tak. Další věc, která je teda ta nerovná zeď, jakoby plánuju to udělat takhle, jakoby takovýhle oblouček a pak jakoby takový nepravidelný věci, nebo takový nepravidelný kliky, háky a tak dále, ale prostě aby tady byl dole oblouček, tady dole oblouček, nějakou nepravidelná zeď a pak nahoře oblouček. A tam možná uděláme nějaký krápníky nahoře, jo? Takže tak nějak to tady nad tím přemýšlím. Nicméně, ještě jsem skopal v endu takovou jednu věžičku malinkatou, aby jsem měl nějaký obsík, nevím, jestli mi to bude stačit, ale uvidíme, až to semka dám, to bude určitě za kamerou, tak uvidíme. Když tak přikopu ještě jednu, zase prostě na hodně dlouho si k tomu sednu, no. Jo, jinak já mám vyplý efekty, animation, jasný. All on, tak. Dobrý. A obraž. A další věc, jinak tady to jsem rozšířil, protože jsem pořád badal, i když vlastně mě toho skoro nic neubere. Tak půjdeme teda semka, jinak ještě v inventáři mám nějaký bordel, ale tak to se uklidí za mě. Další věc je teda tady. Už jsem to konečně dokopal, nicméně bylo to složitější, než jsem si myslel. A co se týče statistik, tak mám tady 101 tisíc vykopáno. Tady toho má 26, to se už moc ani nezvedlo, protože tam hlína přece není jakoby nic moc. Vždycky jsem ji tam vykopal, tak trošku málo. Tak a jelikož, jo, jak si můžete všimnout, že tady přibyly ty truhly, jo. Takže stone. A tady už by měly být, tak ještě stone a tady nahoře už by měly být, jo, věci na tu Iron Golem farmu. Tak, pak tady je teda hlína, to jsou jenom takhle ty dvě truhly. Pak tady jsou prázdní, protože jsem si myslel, že to bude takový navíc. A pak tady jsou orečka, na ty se taky teďka kouknu. Jo, tak jde to z takové díry. Tak, tam už nic není, tady nic není. A tady je teda štěrk a písek. Tady jsou nějaký blbince. Jo, jasný, tady mám tady to jsem stejně nepoužíval. Jsem si chodil do endu, jak jo, v endu jsem dodělal tu levou stranu, co se týče tý, jak se to jmenuje, co se týče tý cesty tam, tak to si taky můžeme třeba ukázat, jo. Tak, to jsem zapomněl zmínit na začátku, ale tak nevadí. Tady jsou takové ty tři druhy, ten granit, diorit a andezit, jo, si to pamatuju, dobře já. Tady jsou nějaký další kraviny, jo, to jsem si zkoušel silkletchem, aby jsem něco měl do zásoby, si můžu sem koukat do bordel truhly, další a další, tak. Jinak já když skočím dolů, tak by jsem to měl teoreticky přežít. Sice si ničím ty, jo, přežiju to výborně.
prostě vypočítaný. Tak, takhle to vypadá teda dole. Počkej, já mám písmo jasný. A to protože jelikož v tom endu prostě nejde být, protože tam jsou gástové a všechno mi tam rozbijej. Takže já se ještě vlastně musím vyřešit, jak aby se tam nespawnovali. Tak, což se asi taky poradím ještě s někým. Tak jo. Nicméně, takže tady je teda ta díra, ještě se přesuneme do endu, aby jsme si tam ukázali nějaký ty novinky, což je jenom asi jedna, ale tak. Budíš. A já jsem tam ještě měl takový menší problémy, myslím, že s tou farmou. A bylo to kvůli dvou blokům, který jsem teda opravil, takže teďka funguje úplně zase nádherně. Jakoby prostě nestačíte jí vybít jakoby sám tu farmu, jo? Takže tak. Bylo to kvůli těm dvou blokům, který byly špatně umístěny, tak jsem odkopal a už to zase funguje. Čau pavouku, vypadni. Tak hodnej pindě. Tak, to by bylo asi teda všechno. Jakoby v endu teda se vám to teda ukážu teďka. A ještě, jo jasně, ještě jeden takový velikánský projekt. Ježiš, teďka mi úplně vyskočil hlas. tak, takový velikánský projekt. Jo, ten pokračuje tamhle dozadu, myslím. Jo. Kdo ví, tak já jsem hrál na Zaplay serveru, který se teda zrušil, protože nějak, jakoby byla nějaká porucha a neuložil se save. Takže to teda ztratilo. No, a já jsem tam hodlal vykopat taky, protože nejdřív to musím vykopat, a pak tam postavit přehradu. No, a jelikož prostě si tu přehradu prostě chci si ji prostě postavit, tak jsem si tady našel takové krásné místo, které je skoro totožný, jako jsem měl tamto předtím. Máte tady kopec, tady máte jakoby prostě, když vykopete ten kopec, tak tady máte díru. Tu, kdyby jsme teda ten kopec a tu horu vykopali, já si měl vzít perly, co? Já nemám, co? Dobré na dlouho, ježišmarja. A prostě, kdyby jsem to tady takhle vyrovnal, prostě ten terén, zamaskoval ten štěrk, protože mě se nějak štěrk prostě nelíbí takhle na povrchu. Chtěl bych sem to prostě mít takovou krásnou zeleň, tady stromy a tráva a kytky, víte co? No, a možná i tady jakoby, ne, tam tady stromy, tady to taky odbourám. No, a tady ve prostě by byla teda voda, tady by sem to srovnal teda s nějakou tou rovinou, aby to bylo tak nějak, aby to nebylo zase úplně symetrický a rovný, ale aby to bylo takový přírodní, aby to tak vypadalo. Hej, tam to je nějaký useklý, jo. OK. No, až tady se to teda vykopu, tak tady od toho cípu, až tam jakoby za tou horou, můžeme udělat jakoby takovou přehradu. A můžeme ji třeba udělat i na redstone, jo. A tady se je useklý, jo. Se mi nelíbí. A já jsem si fakt měl zjít ty perly, jo. OK. Já tě nechám žít. Tak, já si teda... Je, džuzna. Si teda kouknu teda takhle, jak to tady vypadá. Já jsem to viděl jenom z tamtý strany, takže teďka tady... Ježišmarja, co to tady je za obrat, jo. Wow. Tak s tímhle bysem... Tady udělám, tyjo, ten hrad. Tady udělám hrad rozhodně. Ten se mi líbí. Tady to místo se mi líbí prostě. To je prostě super, super místo. Tak, OK, jak to tak vypadá, tak asi ta hora, nebo ten kopec, je líně, prostý. Tak vlastně je jako trošku delší, ale, počkej, je to tak, jak si myslím, že si myslím, počkej, co? No, to neřešte. Tady se rozjídnu. Jo, jasný. Takže bohužel tady budu muset udělat trošku umělý, teda hodně, ale hodně dalšího kopání. Ale tak co já bych sem pro tady to neudělal, tyjo. Dalo by to, jako kdyby jste našli lepší místo, kdyby vlastně byl jakoby lepší terén, možná by tady jste někde našli, jakoby to. Ale prostě mi se tady to líbí, tady to místo. Stačí vykopat jenom tady tu obří horu. Fakt obří. A tady udělat prostě jenom, tady spojit tu, tady je řeka myslím. Jo, tady je řeka, tak tu spojit s řekou, která je asi... Tady, jo jasný, tady je. A pak tady udělat prostě tu hráz, tady, někde. Počkej, já vám to řeknu přesnějc. No třeba tady, jo. Takže to bude pak vypadat hezky
A můžeme tady udělat nějakou tu chatu, ale já pochybuju, že se strefím do tam toho, jo. Takže já to radši slezu. A to by bylo asi tak všechno, co by jsem vám tady k tomu chtěl říct. Nicméně, tady, ne, tady vlastně není vesnice, to je tam od ty Ironwillen farmy, tak to vám taky ukážu. Protože já jsem neviděl, že to je tak blízko od našeho víceméně v uvozovkách sídla. Já se teda dostanu zpátky a ono prší, takže asi se nevyspím, ale měl bych se vyspat. A aby jsem vás nezdržoval, tak já to teďka stříhnu. Tak a já jsem ještě zapomněl vám teda ukázat ten end, takže ještě předtím, než se dostaneme k teda k tí Iron Glove farmě, tak se ještě stavíme v endu. Špatná strana, tady. Tak. Dobře. Takže. Co vám doporučím nedělat v Minecraftu? Rozhodně se nesnažte skopat tady si všechny věže obsidiánový, to je za prvý, protože já jsem je tady těžil a kudně to jsem vytěžil. Těžil jsem to strašně dlouho, ta věž stále myslím, že někde tady. Tady někde. Už nevím ani kde, to kde stálo. Da, ale někde tady myslím v tom netherreku, protože jsem tam zadělával. Tak, to je první věc. Druhá věc je ta, že já se najím a půjdeme tady tou cestou. A já jsem ji konečně dodělal teda. Tady jsou levou stranu, která tady vlastně nebyla, která byla, prostě tam nebyla. Tak takhle vypadá vlastně dodělaná cesta do endu. Je to víceméně kopírování druhé strany, takže nemá cenu prostě to točit, jak to stavím, že jo. Prostě, k čemu vám to bude, když jste viděli, jak stavím tady z tu stranu. Jo. Tak, já teďka dojdu dolů. Možná bych chtěl asi odstranit i tady z ty torče, protože tady jsou víceméně k ničemu. Light. Aby jsme mohli zkontrolovat už teďka. Šmere, Endermane. Už to straním, tak jaký je light. Light 4, tak to je něco spawner, ok. No, to nevadí. Nicméně, takhle vypadá teda ten, až ten. A trapdory. OK. Tak. Au. Vezmeme si teda perly tady, abych to nehodil, bych se nel probuknul. Vezmeme si ještě ten kraviny. On tady myslím, že je nějak zaseklý nebo něco. Ne? No, to nevadí. Prostě teďka to funguje, prostě že... nestihnete to prostě vymlátit, jo? Takže tady můžu běhat a oni se pořád budou regenerovat a prostě jich tady bude pořád, nebo prostě bude tady pořád co zabíjet. Tak. Já si dám tak 33. tak. Ježišmarja. Tak, pojď mi ty XP, tak. Jinak než jsem přišel na to, jak odstranit ty dva bloky, tak to taky chvíli trvalo, jo, takže. Tak. A když bych to dal takhle, tak to vybiju. Hej! Tak našel jsem chybu teda. Tady to mi teda fakt nedělalo. A teďka najednou, když jsem to teda spustil, tak prostě teďka se mi nevysune, jo. Teďka to vybiju, protože oni ty, co spadnou, tak se zabijou. Se zabijou, protože tady ten půlblok, vlastně když spadnou na ten půlblok, tak jim zbyde půl srdíčka. Když ten půlblok tam není, tak jim zbyde 0 srdíček, tudíž můžou. Jsem zlej, co? Tak. A teďka, když jsem to teďka vybil, hej, umři, oni jak padají na tady to, tak prostě toho přežijou. Tak vidíte, že se zabijí. Tak, ty umři, ty se vysun. Tak. Ježiš, už mám 36. level, ježišmarja. Jsem za líčku. Ježišmarja, já říkal, že se tady naspawnuje. Sakryš. Hej, teďka mě to tam zmlátí. Mě to tam prostě znásilní. Pomáct! Černí, tady na mě. Dobrý. Klidej goši, tak jo, já jdu naspátek. Perly používat nebudu, protože vím, co se stane. Můžete se probuknout, sice jsem to, ještě nemám zkušenosti, že bych se probuknul, ale jelikož prostě se dá perlama probuknout, tak nechtěl bych se tím všechno spadnout. Nechtěl bych dělat novou výzbroj. Sice jelikož teďka máme tu endfarmu, tak to zabere trošku prostě chvilinku, tak i tak se mi to fakt nechce dělat. Znova. Hej, proč tě mlátím? No nic, umři. Tak, dobře. Pak teda až dáme, nebo upgradeujeme na tu 1.10 a obnovíme toho dráčka, tak si ho tady vyvoláme prostě xkrát, aby jsme měli nějaký hlavy a nějaký ten jeho dech a takové věci. No a pak teda rozbouráme všechny tady ty černý blbince, postavíme tady tady ty hnědý blbince a postavíme tady takový pouš, takový město prostě, nether město. Tak.
já jsem tady, jo jasně, protože já jsem tady, že jo, protože víte co. Takže rovnou se můžeme vyspat, zbavíme se deště. Jelikož jsem tady hodně byl, že jo, tak jsem tady spal, takže prostě mám tady spam point. A já tady si to vyhodím, protože kde mám ten bordel druhu. Tak, tady. Tak. A my jdeme teda stavět tu Iron farmu. Jelikož asi, no, nechce se mi chodit pro železo, aby jsme měli na kýble, ale tak, jelikož máme tady ten komfort, jestli to říkám dobře, tak můžeme v pohodě tady. Tak, měl bych tady mít někde kobl. Fakt bych ho tady měl mít někde. Jeden. A já si myslím, že tady jsem měl víc, ne. OK. No my to uděláme jednoduše. Já tady mám nějaký ten kýbl, ale tak to je málo. Vezmeme si víc, takže si vezmeme nějaký jeden stone, teda jeden stack stone. Tak vykopeme se tady někam nahoru. A skopeme to tak. A budeme mít na nějakou pec, prostě nějakou, no. Tam to vypečeme a budeme mít kýble. Super. Tak, no najednou máme, to nevadí. Tak. Čím to zapálím, jo, to mě taky mohlo napadnout, ale tak s tím si poradíme přece. No tady to železo tam dáme, tady to dáme do bordel truhly, protože to uklízet nechce. Jo, ty se nemůžeš pít, protože tady nemáš z čeho, jasný. Ale my tady máme poblíž břízu, tak pohodě. Tak, a timelapse bude teda, jak dělám tu Ironclad farmu, možná tady ten díl bude trošku delší, ale tak nevadí. Chceme stihnout, co chceme, co máme, takže stihneme. Tak, dobře, já si teda zatím vezmu, hej, počkej, a to dá úplně nahoru, a to nedosáhnu. Vedle si teda budou hodit, vezmeme si tohle. A já nevím, kde máme ten. Tak, takhle se slízá dolů, aniž byste ztratili skoro všechny srdíčka. Tak já se nejdu teda střed a to udělám asi to odpočítáním, takže raz, dva, tři, 37, totiž to je lichý, což je správně. 37 děleno dvouma, to je 18, takže raz, dva, tři, 17. Teď když na tom přemýšlím, tak že tím, že to je lichý, tak to je špatně, ale to nevadí. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, počítali jsme se jim blbě, no to nevadí. Necháme to takhle. Teďka odpočíme další 18, takže takhle v pohodě. Nějak takhle, no. Tak a tady odpočítáme, počkej, jsme v pohodě. 11, to by mělo stačit. No. Nebo to, počkej, ne, já nemůžu kopat takhle. Necháme to takhle, kurňa, však se nic nestane. Takže, tady. Tady, tady a tady. Tak. Teďka si odměříme. Ra, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. To by měla týct voda. Ne, osm by měla týct voda. Takhle ne. Ještě si to zkontrolujeme takhle. Takhle, říkám. Tak. A já si pak ještě budu muset počítat, jestli vlastně jsme na správný úrovni, jestli nemáme jít ještě níž. A super, dobře já. Tak dobře. Já se teda kouknu ještě na jedno video, kde je vlastně takový tutoriál na Iron Farmu a já se chci kouknout na ty vzdálenosti, od jaký od sebe mají být, takže zatím. Tak dobře, spočítal jsem si to teda všechno. Všechno by mělo být v pohodě, ještě by jakoby... Možná bys tam vyšla i čtvrtá, nebo počkej, bys tam měla vejít, ale jelikož to má být 75 do výšky, tak myslím, že asi ne, protože to máte 75, nebo takhle, na začátku by to mělo být 9, plus nějakých 75, pak dalších 9, a pak dalších 75 a 9, což vlastně do těch 225 se vejde. Což znamená, že my můžeme se krásně tady postavit teda 3 farmy nad sebou. Prej by měly být asi možná i 4, ale teďka jak jsem to v rychlosti počítal, tak asi se tam nevejde, já jsem to stejně počítal nějak cca. Ale teďka se můžeme konečně pustit do samotné stavby, takže užijte si timelapse.
Tak jo, OK lidi, jsem tu zpět, mám víceméně dokončenou teda Aeroglen farmu, je teda bez vesniča, je teda bez vesničanů, ale jelikož teda máme tu jak jsme, vesnici tady hnedka blízko, tak víceméně to můžeme rychle namnožit a pak to sem dát. Ale to až v příštím díle, já si tady pak teda za kamerou dodělám nebo postavím nožičku, kde je namnožím, nicméně nechal jsem si vypalovat sklo, aby jsem to pak mohl přikrýt. A pak další věc, kterou chci ještě říct, tak je, že tady někde je slime chunks, takže jsem tam budou slimové, OK. Tak jinak, vybuchl mi tady creeper, což mě hodně naštval. Myslím, že teda do timelapsu dám, protože jste tam viděli. A docela mě dost naštval, ale tak se dá dělat. Dobře, tak to by byl teda definitivně konec tady z toho dílu. Já se s váma teda loučím, poběžím takhle na zpátek, takhle. Já se s váma teda loučím, děkuji za shlédnutí tohoto videa, tyjo, abych se nenarazil do ty průrvy. Budu rád určitě za like, komentáře, něco takového. Určitě pokud tady z toho první video, který ode mě vidíte, a zaujala vás moje tvorba, tak určitě můžete přihlásit se k odběru pro další videa. Já se s váma teda loučím, mějte se pěkně a u příštího dílu. Ahoj!